Zní to docela smutně a smím-li se vyspovídat, chtěl bych také dělat mnoho věcí, ale nemám na ně čas. Proč je to tak často, že toužíme po věcech, které nemáme? Je to proto, že je nemáme? Potřebujeme je? Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u karetního vhledu. Já si tady budu teď chvilinku míchat karty a budu se uvolňovat do těch energií karet jak nahoře, tak dole. Zapomeňte, jsou k dostání na The Game Crafter. To je v popisku videa. Můžete mrknout, pokud se vám líbí, tak proč si je nepořídit. No. A vhled se nám tady postupně uvolňuje jako vodové barvy. Tak uvidíme, kam nás dneska zavedou. No, vydá ho. Božské plány. Jako první karta. Spolupráce. Jako druhá karta a světelný most jako třetí karta. Zdá se, že se tady někdo zaobírá myšlenkou na někoho, kdo tu není, kdo zemřel. A kdo nezemřel sám, ale zemřel spolu s někým. A v zájmu nějaké idei, nějaké myšlenky. Byla tam ta spolupráce. Byla tam nějaká společná cesta. Ta cesta byla požehnaná. Ale dovedla vlastně oba ke světelnému mostu. Tedy k přechodu do druhého světa. A já v tom cítím jakousi božskou nevyhnutelnost, právě protože jsou to božské plány. A mám být vlastně rád za to, že ty věci dospěly tam, kam dospěly, i s tím, co to všechno přineslo, že to přineslo trápení a bolest. A chodí mi říct, že nemám posuzovat tu cestu vzájemnou těch dvou právě, protože dopadla tak, jak dopadla. Nemám ji posuzovat, protože i to bylo v božském nějakém plánu. A má to ještě nějaké hlubší souvislosti, do kterých já nevidím. Nápad z hůry, cit pro plán a ochrana jako principy nahoře. Nápad z hůry vždycky nám připadá jako krásný, jakože to je požehnání, když nám něco přijde. A pak je ta fáze, kdy musím najít ten cit pro ten plán. A i ten tady přicházel z hůry a zároveň to přinášelo tu ochranu. Takže nahoře přicházely nápady těm, co byli dole. Byl tady jakýsi cit pro plán. A součástí něho byla i ochrana. Ale nejednalo se o ochranu těch dvou, ale o ochranu něčeho, co se rozpadalo. O ochranu něčeho jiného, možná nějakého ideálu, možná nějaké víry, možná v něco. Rozpadalo se tu něco mnohem důležitějšího, než je lidský život, se tady ukazuje v těch kartách. Možná se to týkalo většího společenství, nejenom těch dvou. Špatná zkušenost, dobrá zkušenost, cesta a celistvost. Respektive cesta, která přináší špatné zkušenosti i dobré zkušenosti a to vede člověka k celistvosti nebo člověka, která vede vlastně k celistvosti.
asi toho společenství. Že jde vlastně o tu cestu. Jde o to, jakou cestu jsme prošli s těmi, kteří tady už nejsou, kteří zemřeli pro nějaký svůj ideál. A to, jestli to je dobře nebo špatně, vlastně nemáme posuzovat. Tady je to myšleno, ale tak, že špatná zkušenost, dobrá zkušenost není jako jedna věc, ale jsou to dvě věci. A teď zrovna to znamenalo tu špatnou zkušenost, která dovedla to společenství k nějaké celistvosti. A pak tady máme inspiraci, dobrý základ a rozpadání. I přesto, že tady je dobrý základ, dochází k rozpadání. Je tu něco, co ještě není dořešené. I přesto, že tu je ochrana, i přesto, že jsou tu božské plány, tak i přesto ten lidský aspekt ukazuje na něco nedokončeného, protože se tady rozpadá dobrý základ. Máme tady kartu Nit osudu. A vlastně mám teď celou dobu dojem, že tady vlastně hovořím o těch vojácích, kteří zemřeli přednedávnem. Protože kartu Nit osudu mám spojenou s úmrtím herce Třísky, s událostí kolem Karlova mostu před nějakou dobou, že? A tady ta karta Nit osudu ukazuje na to, že se něco musí dít v té národní karmě, že to musí docházet k takovým věcem. Musí. Že není možné, a musím říct, že jak tady sedím, tak úplně v těch věcech nechci jako být, jo? Že se mi o nich nechce moc mluvit, jako mě samotným, ale ty karty jako kdyby mě k tomu tlačili, že je potřeba o tom mluvit. Že dokud bude potřeba něco dočistit jako v karmě národa, tak se budou dít takovéhle věci, budou se opakovat. Podpora plánu. Podporuje to ten božský plán. Tři sudičky jsou vlastně tím osudem, který se má nějakým způsobem naplnit. A plaváček představuje už ten výsledek, to, že se to skutečně stane, že se to naplní. A vypadla mi tady karta ještě parašutisty. A mě chodí říct, že ten parašutista je vždycky jako výstraha, že vlastně vždycky něco jako výstraha se stane v tom veřejném prostoru, v tom mediálním prostoru. A že zřejmě dojde k tomu, že se zase přiloží do ohně nějakým způsobem. A stojí tady vyšší proti širokému. A ten široký, to jsme v tuhle chvíli my. A vyšší, to jsou všechny ty božské plány a to jsou ty sudičky a parašutista už je výsledek. Tedy bude se muset něco stát znovu. A bude to už jako výstraha. Bude to jako výstraha, protože jsme nechali rozpadnout dobrý základ. Nepostarali jsme se o něco. Takže se tady bude něco opakovat. A bude to mít mnohem jako větší důraz. A zasáhne to jako mnohem víc lidí. Konzilium. Bude výsledek.
A bude tady zřejmě hodně silná ta fáze těch veřejných debat. Tradičně se vyplaví na povrch takový to házení špíny jeden na druhýho, kdo za to může, co kdo mohl udělat, ale výsledkem bude, že se sestaví jakési konzílium, které bude hledat nějakou cestu, která bude vycházet nějaký zkušenosti z minulosti, protože tady máme vzpomínky na pravěk a dohled učitele je pak dohled ještě někoho výš. Možná tam bude nějaká zahraniční supervize v těch věcech. A u lidech to bude způsobovat hodně zvědavosti. A to jak negativní, tak to pozitivní. Ještě jednu vytáhnu na závěr. Čeho se to týká? Týká se to schopnosti lidem jako otevřít srdce, je tady láska ke všemu. Je tady duchovní láska, je tady přitakání životu, je tady ano životu. A mně chodí, že vlastně lidé ještě nepochopili to, co se děje v tom veřejném prostoru, v tom mediálním prostoru, v tom skutečném životě. Na očích všem, že vlastně má posloužit k tomu otevřít to srdce lásce. Úplně mi tady teď s tím světelným mostem chodí ten most, který spadnul v Itálii, v Janově. Že reakce spousta lidí bylo akorát něco ve smyslu, že to bylo přece jasný, že to spadne, že se Italové prostě neumějí postarat o mosty a podobné věci, ale vlastně to bylo ještě málo na to, aby se jim otevřelo to srdce, takže ta výstraha, která tady pak chodí v této kartě, je, že se bude muset něco stát u nás. Bude se muset stát něco u nás, co otevře to srdce, bude to mnohem jako horší, než to, co jsem třeba tady popsal. A bude to zásah vlastně do toho ega českého národa. Takže takhle vychází to poselství z karet. A nechám to teď už takhle být, nechte to na sebe působit. No já se budu odpojit od těch energií, že mi v nich není moc dobře. Není moc dobře, ale beru to tak, že to poselství tady mělo vyjít na povrch. Tak hodně sebezpytující energie přeju. Ahoj. Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.